právě pod tím silem, na druhé straně je velín a on utíkal ven, když to vidí. Co? Spodek si rada Doufám, že se vám video líbilo, bohužel jsem nemohl natočit víc záběrů, protože už jsem nedostal povolení, alespoň na tohle jsem scháněl povolení měsíc, takže aspoň něco jsem se snažil natočit a natočil jsem to. Potom mám nějaké obrázky, které teď můžete vidět, například moucha, která se plazila, až prostě chcípla. Až se udusila v tom kaulínu a prostě chcípla, pak můžete vidět obrázek, kde je prostě pírko se kvůli větru točilo dokola a vlastně udělalo takovej obrazec. Nebo obrázek, kde to vypadá jako meteority, nebo prostě jako povrch měsíce, jo. Prostě jaký kraterky. Takže já doufám, že se vám video líbilo, pokud se vám líbilo, tak dejte like, nezapomeňte dát favorit a nezapomeňte dát subscribe na můj účet. A ještě chci poděkovat Exizovi za layout na YouTube, na pozadí, který můžete vidět na mém channelu. Když si kliknete, tak je to docela luxusní design, líbí se mi. A to by bylo asi tak všechno pro tohle video. Doufám, že se vám teda líbilo, dejte like, subscribe a favorit a doufám, že se vám budou líbit i další videa, která připravuju, takže čest.